epizodu dnešního nového videa a já se těším, že dneska si dáme obočový video a konečně to, co jsem tak dlouho slibovala, na co se sama těším, že vyzkouším a dáme si vědět, jaký to je. Jsem sama zvědavá, jak to dopadne. Bude to dneska testování vlastně dostupného takového gelu na obočí, které má dělat hodně pěkně vyčesané a držící prostě obočí, takový to bushy brow. A mělo by to jakoby nahradit to mýdlo. A víte, že můj nejoblíbenější produkt v tomhle tom odvětví je od Anastasia Beverly Hills Brow Freeze. A já chci udělat srovnání dneska, aby jsme viděli, jestli ta levnější verze od NYXu jako obstojí a je aspoň podobná, nebo třeba i lepší, nebo stejná, já nevím. Předem vás ještě chci všechny pozdravit a díky za váš odběr a že koukáte a jdeme teda doplnit obočí. Já normálně jsem zvyklá si obočí samozřejmě nejdřív jako vykreslit a potom vyčesávat, ale dneska bychom viděli ty dva produkty úplně, jak to funguje, jak to dokáže zvednout ty chloupky, tak já si je dneska dám nejdřív ty dva a pak to třeba nějak vyčárám nebo doplním jakoby tu barvu až potom, ale aby jsme to fakt dobře viděli, mi přijde lepší to dát takhle na to nahý obočí. Tak napravo začnu tady tím Brow Freeze od Anastasia Beverly Hills, což víte, že je můj takovej svatý grál v produktech na obočí. A vidíte, že hned v prvním tahu ono už to prostě zvedá. To obočí lepí to vloženě, no jako kdybych měla to mýdlo, úplně stejný efekt. A takhle to teda, což mám vyzkoušený samozřejmě už milionkrát, kdo na mě koukáte dlouho, tak víte, takhle to fakt drží celou dobu do odlíčení. To nějak jako nespadne, neodtuhne to. Já bych řekla, že tohle to mám ještě jako slabý oproti tomu, co to dokáže, ale na můj vkus mě stačí fakt to jedno namočení, takhle to vyčešu. No a teď už si teda vezmu tady to glue, eyebrow glue nebo brow glue od NYXu. A tohle mě už zaujalo minimálně v tom, že to má skvělý balení, že to vlastně máte namočený přímo s kartáčkem uvnitř té tubičky a já si tímto obočí můžu vyčesat vlastně i někde za jízdy v autě rychle, nemusím brát kelímek a k tomu kartáček. A doufám, že to teda bude fungovat. Má to takovou jako mléčnější, není to úplně průhledný jak ten brow freeze, je takový mléčný bych řekla, tak doufám, že to nebude nějak vidět na tom obočí. A vezmu si k tomu tady příruční svoje zrcátko. Takhle na úplně první dojem mně přijde ten efekt podobnej, ne teda úplně stejnej. Tohle je takový jako lepivější a okamžitě to jako zatuhává tam, kde chcete ty chloupky. Já zkusím víc i přitlačit. Ale efekt je jako hodně podobný, mně přijde, jo. Podle mě se teda časem samozřejmě v té tubičce ten gelík zašpiní, jelikož tam budete mít kusy make-upu a stopy těch tužek a gelů na obočí, takže za chvilku to nebude takhle hezky průhledný, ale asi to nebude mít na efekt vliv. A musím říct, že to teda funguje hodně obdobně. Jo, když dělám tu druhou vrstvu, tak už to i pomalu tak táhne to obočí úplně jak ta Anastasia teda v té první. A na první dojem, nemám to ještě samozřejmě ponošený, se to tváří podobně, ale musím říct, že tohle je takový mokřejší, že tomu díl trvá jako si to asi sednout. Tady samozřejmě už vidíme, že tohle je tekutý vyloženě, takže to musí chvilku zastuhnout a sednout si. A tohle je vyloženě už rovnou tuhý. Takže i v tom je rozdíl. Nejenom teda v ceně a ve způsobu. Musím říct, že teda trochu to obočí lehlo a nedrží to úplně stejně tak, jak ta Anastasia. Řekla bych, že to je prostě třeba o 10% jako slabší v tom, jo, že to nedrží tak fixně. Zkrátka nedrží to úplně jak to mýdlo. Tak vám to řeknu na rovinu, jak to cítím. Já to obočí domaluju a dáme si nějaký zhrnutí. Tak, tady můžete vidět výsledek, co jsem z toho dokázala dostat. Strašně blbě se maluje naopak, to znamená, já to fakt mám radši vybarvený to obočí a potom dávat ten gelík na zafixování než takhle. Ono to i mění barvu toho podkladu, nebo toho gelu, který jsem použila, tady ten od Benefitu můj oblíbený. Takže i to mění barvu, že je tmavší než bývá, když to použiju normálně. Taky se s tím blbě manipuluje, protože já jsem zvykla to potom rozjezdit tím kartáčkem dostracená a ne mít takhle jako ostrý to obočí a výrazně definovaný. Ale pro dnešní účel teda jsem to takhle už udělala a bohužel vás zklamu, není tady tohle to srovnatelný s tímhle, prostě není. Nemáme tady objev, tohle to koupíte za 130 korun, tohle podle mě stojí nějakých 790.
ale to nekonečný, ta Anastasia teda, takže mě ani ta cena nepřijde vůbec drahá u tohohle produktu, vzhledem k tomu, kolik ho je, na kolik používání, to podle mě budete mít v pohodě 3-4 roky, jako jo, na denní používání na obočí. Tohle je taky samozřejmě toho dost, je to takový krémový, říkám, bude to brzo i špinavý a je to prostě tekutý, to znamená, mně to lehlo už vlastně při tom vybarvování, tohle to drží jak přibitý, jak nalepený tím mýdlem, tohle to už prostě je měkký a už mi tady i ty chloupky na koncích začaly líst jako vložně do cesty, nedrží tam uhlazený tak, jak bych chtěla, tyhle se ani nehnou. Takže za mě teda máme tady tentokrát seforácký typ a je to teda opačně, než bychom byli rádi a než bychom chtěli mít objev, ale ta Anastasia za mě je jednička. Pokud trpíte na to, máte třeba drobný obočí a fakt potřebujete usměrnit ty chlopky tak, aby byly tam, kde je chcete vy, a aby to bylo jak beton, aby to bylo průhledný, aby nebyly slepený a volezlý, aby to drželo do odlíčení, tak rozhodně běžte pod tý Anastasia. Tohle mi přijde fajn hodit si do cestovní taštičky nebo na takovýto rychlý líčení, když potřebuji v autě už cestou někam, tak tam si to teda hodím, protože zase tohle je teda nepraktický, ale úžasný, takže já to vozím i tak. No, asi tak bych to zhrnula. Já myslím, že je úplně jasný, o co mi jde a jak to teda dopadlo dneska. Ale nebojte, já jsem si všimla, že těch produktů se začalo rojit děsně moc kolem nás. A tady těch, který se snaží to brow freeze jako napodobit a to obočí prostě zůstat na místě tam, kde má být, uhlazený a hezký. A tak třeba objevíme něco jiného jindy. Neříkám, že ten NYX je špatný, ale prostě není lepší v žádném případě za mě. Tak jo, takže to bude u dnešního srovnávacího krátkého videa všechno. A já se těším, že se uvidíme u nějakého dalšího spolu, že mi budete psát komentáře, za který jsem děsně ráda. A snažím se teda na ně rychle reagovat, nebo vždycky tak nějak v rámci aspoň 3 dnů od videa. To víte, to už jste asi postřehli. A všechny je čtu. No a to už jsme úplně na konci, takže mějte se krásně, buďte zdraví, užijte jara a nadcházejícího léta, sluníčka, tepla, tady toho, já si to děsně užívám. A jo, buďte zdraví a čau!